je čas, dva, tři.
Díky moc. Čas na vaše dotazy, prostor hnedka z kraje, kdo se chce na něco zeptat? Nikdo? Fakt ne? Já jedno mám, ale no. To je spíš jako na závěr. Tak to hlavně nezapomeň. To hlavně nezapomeň. Dobrá, no já nevím, já bych se možná zeptal, jestli někdo má nějaký dotaz. No, tak já to moc věru. Já spíš jako teďka spíš než, že bych se ptal, jak hrajete, tak bych se chtěl zeptat, jako na co chcete ideálně hrát, jakože jaký máte kritéria, když si vybíráte nástroj pro sebe. Jako já vím, že se to odvíjí od toho, co zrovna máte, že potřebujete nějakou změnu, ale kdybyste si od toho odmysleli, tak co hledáte v nástroji, který pro sebe vybíráte? Bych začal u Pavla a chtěl bych slyšet všechny. To je taková záludná otázka, přátelé. Na to už jsem nikdy ani nepřemýšlel. Já v podstatě to otočím, já mám doma 3 kytary, 2 mám značky Rozavut, jedna z nich je tato, to je Tony Rice model, pak mám ještě jednu 28 od Romana Zajíčka Rozavuda a pak mám ještě klasickýho Martena D18. Poměrně novej, 2012. A v podstatě ty kytary si vybírám tak, že k ním přijdu, zahraju si na ně a když se mi líbí, tak si ji pořídím, tu kytaru, když to řeknu takhle. A máš na ní rozpočet. A mám na ní rozpočet, že jo. Jako schválený takhle, doma. Ne, no, ano, přesně, schválený, ale vybírám to ne podle toho, že něco hledám, ale že přijdu a ten nástroj mě osloví, tak si ho vyberu samozřejmě. Jo, takže nehledám nic konkrétního a musí mě oslovit ten nástroj. To znamená, vybíráš x kytar a ta jedna tě osloví a řekneš si jo, to je ten nástroj, na který se mi bude hrát a ten, to je super prostě no, záležitost. Já jsem se jako schválně neptal na Hogo nebo Palisandra, no tak, protože si myslím, že se to odvíjí od toho, co vlastně od toho vlastně většinou chceš. No. A já možná ještě doplním jednu informaci. Právě, že pro, ta kombinace, že když si třeba doma nahrávám v domácím studiu a chci tam mít 2 kytary, tak volím tu kombinaci 28, což je jiný materiál než D18 a to je taky jiný. A pak ty nástroje samozřejmě mají jinou charakteristiku a můžete je smíchat dohromady lepší, než když nahráváte 2 kytary na stejný nástroj a mají tu frekvenci stejnou. Takže ten důvod, proč mám 18 a 28 model, jakoby, je ty dvě různé charakteristiky a tónu. Krásně jsi to připravil, to alibi, tohle. To, a manželka to bere, tohle, jo? Tohle to zdůvodnění. Jo? Partnerka. Jasně. Tak Kubo, co ty potřebuješ, aby ti ten nástroj dával, nebo co, aby studoval, nebo co, jaký pocit z toho potřebuješ mít? To je také vlastně jako neustálý proces a vlastně se teda jako veřejně přiznám, že mám vlastně asi tak 4 kytary teďko, ne, vlastně nejsem spokojený ani z jednou. A je to vlastně, člověk, já nevím, jestli člověk se mění ten styl, jak hraje, ale prostě já, to je fakt jako klišet do kamene, to je se jako vždycky pořídím kytar, říkám, tu už jako v životě neprodám, to je prostě na pořád a běhne pár let jako a zase kytara putuje jako dál třeba a nástroje, které pro mě byly ikonický, tak třeba už jako nejsou a je to takový, já nevím, jestli takový jako rozmar, prostě, že člověk to hledá, někdo má jeden nástroje a prostě je s tím spokojený. Ale asi ve výsledku opravdu většina toho jako zvuku je v těch rukách. Já si pamatuju, že jsem nejvíc, jakoby, když jsem začínal, nebo tak zase jsem měl úplně obyčejnou kytaru Polomassiv, nějaký Washburn. A byla to teda jako nesmírně hlasitá kytara, ale zvuk měl jako ošklivý, ale prostě jsem s tím odehrál stovky koncertů jako a úplně bez problémů. Vlastně někdy si říkám, že bych tu kytaru třeba chtěl mít zase jako zpátky. A zrovna jak si na to narazil, tak tohle třeba jako experiment na kytara, kterou jsem poprvé vytáhl jako dneska. To je jako Sigma, ze který jsem schodil UV lak, jsem to obrousil, tam je lehce potřený šelakem. A vlastně to je třeba asi nejhladcidější kytara, kterou jako mám z těch 4 doma, ale třeba nemá tu barvu, tak je to takový asi, je to hodně individuální. A musím se teda přiznat, že by se možná vypadalo, že v tom jako jasno mám, ale vůbec v tom jako jasno nemám. Jo, taky mám víc kytar, no. Je to hodně podobný, jako Kuba zmínil. Mám pocit, že dokonce před časem mi psal, jak to řeším. Když to je jako hledání svatého grálu, si myslím. Kor u bluegrassistů, jo. Takže to je
Mám tři kytary a něco, jako říkal Kuba, měl jsem dlouho 35 Martena, kterou jsem si myslel, že bude až do smrti můj primární nástroj. A nakonec tu kytaru má počenou David Benda, a vlastně ani na ní nehraju. A mám ještě jednoho starého Martena, kterýho používám s druhou kapelou, protože má trošku jinou charakteristiku. Je to sice taky Rosewood, ale prostě to hraje jinak. Tohle je kytara úplně, myslím, že stejná, jako má tady Pavel od Romana Zajíčka, Tony Rice model. A s tou jsem teď jako hrozně spokojený. Sice je to strašně jako mladá kytara ve srovnání s těma staršíma kusama, který jsou jako fakt dobře vyhraný, tak tahle kytara potřebuje ještě nějakou dobrou dobu, aby prostě fungovala tak, aby se mi líbila, nebo jestli se vůbec dožiju toho, aby se mi to líbilo, protože to není tak jako ještě super, ale tahle kytara se hodí do kapely, do Milk Eaters teda konkrétně, protože tam hrajeme takový, tahle kytara je takový dravec a myslím, že do té kapely se hodí. Ale není to už tě asi úplně to, čím bych skončil. No, tak já mám jenom dvě kytary, ale obě dvě si mě líbí, jo, takže já vlastně nemám úplně... Jsi šťastný člověk, nemám úplně právo jako chtít další, ale stejně chci, jo, takže z toho důvodu, který řekl Pavel, že mít tu možnost trošku na těch nahrávkách třeba od sebe ty kytary odlišit tím, že jsou jinak konstrukčně udělané nebo z jiného materiálu, tak se to potom lepší smíchá na té nahrávce. Třeba když se nahrávají dvě kytary a kdybych obě dvě nahrál na tuhle, tak budu muset dost zasahovat prostě do těch korekcí, prostě aby oběma bylo rozumět. Jo? A měl jsem, samozřejmě se to mění i s vývojem, jako myslím, jak stárnu, tak, nebo jak možná moudřím, nebo já nevím, nebo naopak, jak blbnu, tak dřív jsem jako, mám pořád od Standy Štola kytaru mahagonovou s cedrovou deskou, což je taková zvláštnost poměrně. A vždycky mě strašně bavila, když jsem si na ní hrál doma, když jsem na ní hrál tady na workshopu nebo v kapele, tak mně přišlo, že není tak až slyšet a trošku jsem do toho začal víc mlátit a to jsem nechtěl, to nechci, prostě, protože ta technika jde do háje a pak do toho řežu moc. Přitom to třeba nebylo úplně potřeba, protože ven ta kytara hraje bezvadně, ale pro můj pocit to až tak třeba dobrý nebylo, což se mi zase splnilo tady v téhle kytaře, protože ta má díru tady z vrchu, takže slyším, co se jako děje, jo, ale je jako zvučnější celkově, ale zase je jiná, jo, tam ta cedrová prostě deska funguje jinak a tady třeba vím, že tam můžu do ní mlátit silou, jakou chci, na ty tenké struny a pořád to bude znít jako kytara, docela dobře. Tady to tak není. Když začnu hodně, jako za to vezmu hodně, což většinou teda nedělám, jo, ale tak už tak, třeba maličko začne drnčet, nebo musím prostě opatrně a extra mi tohle vadilo na kytaře, kterou jsem měl předtím, a to byl Martin HD28V, takový trošku jako vyšší model 28, ještě mi tam Ondra Holoubek vybral zadní žebra, takže jako hrála líp, ale byl tam přesně ten problém, že ta kytara je tak nabasovaná, tak jako předimenzovaná zvukově, že ať jsem hrál, kde jsem hrál, tak to hrálo furt hlavně basy. Jo, a vlastně se to neprosadí třeba až tak skrz tu kapelu. Takže já od nástroje čekám to, že mě nebude nutit do něho třískat víc, než kolik zvládne moje technika. A zároveň prostě, že bude hrát pěkně všude možně a bude se na ní hlavně taky pohodlně hrát, což taky není případ všech kytar. Týká se to profilu krku, týká se to laku na krku. Nemám rád prostě ty laky na krku, i když třeba na Štolovi mám nitro, ale je to v pohodě. Jako, ale, takže tohle já čekám od kytary. No. A příští, co bych si pořídil kytaru, tak by byla s menším tělem. OM-ko nebo ještě menší, protože prostě toho zvuku, když třeba chci na takovouhle kytaru hrát s klavírem nebo prostě s velkou kapelou, tak tohle je tam navíc prostě. Tohle. Potřebuji prostě něco menšího. Jo? A tím, že jsem trošku se v tom zorientoval, mám tady mimochodem desku, kterou jsem nahrával na 12 různých starých kytar a nejvíc mě bavily právě ty menší. Tím, jak jsou právě vyvážený, že tam nemají přehršel těch basů, tak nějakou takovou menší kytaru bych si jako do budoucna ještě pořídil z tohohle důvodu. No. Máš něco? Ne. Bych navrhnul možná, že bychom zahráli třeba Tennessee Waltz v C-čku, pomalou, na tři akordy jenom. C, F, G, může být? Jo. A prostředek. Co? Prostředek, tam ještě něco. Může, tak dáme tam, tak s tím Edurem, jo? Dobrý. Tak bude tam ještě Edur v tom refrénu, jo? Tak začal bys to? Třeba? Tak jo. Počkáme ještě. Teda, kde třeba je?
tak já si dám zase kápo tady. Aha. With my darling to the Tennessee wall, when an old friend I happened to see, I introduced him to my loved one, and while they were dancing, my friend stole my sweetheart from me. I remember I lost my little darling, the night they were playing the beautiful Tennessee Waltz. That beautiful Tennessee Waltz.
Dokud si to, Jakube, pamatuješ, vidím, že už taky trochu šedivíš. Co to bylo za poslední akord? Co jsi tam zahrál? Já jsem zahrál C6, 9 a pak jsem tam ještě hodil 5 minus. Ne, 9, 9, 9. Ještě mají... Ano. Ne, 5, 5 minus. Hezky, hezky. A proč? Protože to bylo moc takový durový, tak jsem tam chtěl hrát nějakou špínu do toho. Třeba dělal taky. Mně se to líbí, ale jak se to hodně myslí, jako, že tam zrovna ten... No to si, to si prostě jednou řekne, že vlastně každý tón se dá nějak pojmenovat a když si ho pojmenuješ, tak máš prostě právo ho tam zahrát. Takže když je tam... Takže já si řeknu, já tam zahraju 5 minus, což je vlastně face, který tam nemá co dělat, ale já prostě máš tu myšlenku tak silnou, že to tam prostě proleze. Hezký. Pavle, jak ty přemýšlíš nad takovýmhle věcma, co když slyšíš? Přemýšlíš vůbec při hraní na kytaru v nějaké hudební teorii, v nějakých vztazích, nebo co se ti honí hlavou? Takhle, pokud se o tom dá vůbec mluvit takhle, jo, jako co se ti honí hlavou, ale pokud jako to souvisí s muzikou, tak to řekni. Co se ti honí hlavou, když jdeš na kytaru a hraješ si takováhle třeba píseň a říkáš si, co tam bude za akord, co bych tam mohl zahrát do sola? Přemýšlíš o nějaké hudební teorii nebo máš zmapovaný hmatník a víš, které tóny jsou bezpečné pro ten daný akord? A nebo jdeš vyloženě po zvuku a ucho ti řekne ne, vedle soused a takhle. Jak to máš? To vám řeknu naprosto přesně. Já se pokusím ze začátku jít po melodii a když se dostanu na scestí v tom sole, tak se vrátím na osvědčené tóny na hmatníku, který vím, že tam budou pasovat. Na nich se srovnám a pak třeba jdu znova do té melodie. Mm-hmm. Takže mám tam svoje cestičky na tom hmatníku, o kterých vím, že fungujou do těch tónin v podstatě. Vycházím z pentatonik a z durových stupnic. Dál jsem nikdy nad tím moc nepřemýšlel, žádný molový mixylodický, já to ani moc neznám, tyhle ty věci. Takže vycházím z orientace na hmatníku, kde jsou durový stupnice a kde jsou pentatoniky a to je vždycky ta záchranná cesta, když tak jako z té melodie zabloudím. Možná bych na to jenom dodal, že to se mě na tobě líbí, že jako do té muziky, kterou ty vyhrajete a kterou vlastně mám s tebou spojenou, že vlastně nevymýšlíš nic komplikovanějšího, než by do té muziky bylo úplně nutně potřeba a spíš třeba se mně líbí, že jdeš po tónu, že se zabýváš tím, aby jako když už tam ten tón zahraju, nemusí být jako nějaký 5+, může to být klidně 1 nebo 3, ale aby zazněl pěkně. Je to tvoje filozofie trošku, že jo? Jasně, a samozřejmě já řeknu na rovinu, že co hrajem na pódiu, to vím, co tam budu hrát. Já mám většinou připravený ty sóla, občas z nich uhnu někam, ale to není tak často. Většinou vím dopředu a standardně tam hraju pořád to samé. Jo? Já jdu touhle cestou nejmenšího odporu. Říkám si, lépe jednoduše a dobře, než složitě a bloudit. Tečka. Jak to máš ty, Petře? Já si myslím, že to mám dost podobně jako Pavel. Já jsem takový trochu hudební barbar, takže neznám jako žádnou moc hudební teorii. Všechno řeším sluchem a prácí s hmatníkem a naučení se nějakých pochodů takových, který ty ruce znají. Takže to mám dost podobně jako Pavel. Ale v kapele třeba, když už to bylo zmíněné, tak tam si myslím, že nemám úplně přesně všechny sola naučený. Některý teda jo, ale některý ne a tam je to dost spontánní záležitost, mnohdy teda. Mm. Když je to nějaká třeba nová píseň, která ještě není úplně sedlá, tak tam po každý třeba zahraju něco úplně jiného. Mm-hmm. A většinou teda to vyjde. Jakube, ty hraješ nachystané věci? Přichystané věci nebo improvizuješ? Ne, takže jakoby stěžení melodie, tak se to snažím samozřejmě držet. To je asi daný to téma jako té skladby, že když se hraje prostě, teď jsme hráli Tennessee Waltz, tak v mezích možností prostě aspoň tu základní melodii tam prostě zahrát co nejpřesnějc, aby lidi tu písničku poznali, že jo. A není to jakoby, není to prostě plánovaný a mně se na muzice líbí, abych teda úplně jako neodbočil tématu, ale vlastně to, že pokaždý se to dá jakoby zahrát jinak, ale netlačím se do toho, to prostě vyjde a hrajete, někdy se vám hraje dobře, pouštíte se do nějakých neznámých míst, najednou hrajete i věci, že říkám sakra, teda to by mě nenapadlo jindy, protože zrovna s těma lidma se vám hraje dobře a někdy to hraje dřina, tak se držíte právě víc jakoby při zdi a nějakých zajetých prostě i kliše nebo takových nějakých záchytných bodů, který víte, že vždycky nějak dopadnou vlastně dobře.
A ještě bych to teda, jak jsem říkal s tím, že se to zdůvodním jako 5 plus, 5 minus, já nevím, 7 a takový, tak to je samozřejmě s nadsázkou, jako, ale v podstatě každý tón má nějaký název a jako víceméně se to tam dá nějakým způsobem propašovat. Musí akorát člověk jakoby vědět, jak aby to nebylo jako pěst na boku, nebo aby to neznělo úplně jako nějaká ukrutná chyba, což taky občas taky je, ale tak nějak. A když se to zopakuje po druhé, tak už není ukrutná, a když se zopakuje po třetí, tak už to vlastně není vůbec tak, chyba. Tak má být. Máte vy nějaký dotaz na někoho? Jo, jednu otázku, dala se všechny. Já jsem se zeptat na pravou ruku, která vytváří kvalitní tón, nebo dobrý tón. Jestli třeba postupem času nehrajete, jestli se vám změnila pozice pravý ruky, jo, jestli třeba vidím Petr, ať je hubený, ale když se postaví, tak ta kytara se hodá, tak tam, tak se to trošičku asi změní, ta pozice pravý ruky. Jo, to se zeptat, jestli ta hodnace stále, jak to jestli co jste začali hrát, jestli se vám změnilo pozice zápěstí, pozice vlastně u toho trsátka, vůči spodná. A to jsem se říkal zeptat, jestli jste to měli. Tak klidně začnu. Já hraju v podstatě na kytaru někdy od 6 od 7 let a mám pocit, že to jsem vůbec jako nevnímal, jak se to má držet nebo kde se to má držet a tak. Všichni mě tak nějak naučil táta, od kterého jsem se to naučil, ten nebyl nějaký jako zuřivý a vášnivý kytarista. Spíš to bylo všechno takový jakoby hospodský hraní pro radost a ten vývoj byl si myslím nějaký jako přirozený. Hodně jsem chodil na koncerty, koukal jsem, zjistil jsem, že každý drží trsátko jinak, každý drží ruku jinak, každý má jiný prstoklad, takže v tom není určitě nějaký jako, asi kluci mi dají za pravdu, že není nějaký přesně daný středobod, kde by to mělo být správně. Asi je důležitý, když si někdo oblíbí nějaký svůj styl, kde to vyhovuje a tam se snažit hrát. Já třeba jsem si našel tady tak jako zhruba tady v těch místech, kde končí díra, tam v podstatě hraju skoro všechno, protože se mi líbí, jak tam ta kytara zní. A u kobyly je to třeba už jakoby moc ostrý a tady je to zase takový jako moc bohatý, že se to nedá moc kočírovat, takže spíš hraju někde tady v těchto místech. A z té pozice té ruky, no, když si člověk stoupne potom, tak je to samozřejmě jinak. A já jsem to tam, mám pocit, že jsem to tady říkal i minule, že doma zkouším ve stoje. Nebo cvičím ve stoje, protože vystoupení ze 100% bývají ve stoje a potom, když sedím, tak prostě to ta pozice té ruky je jiná. Pavle, třeba? Nebo, pardon? Určitě taky tam nastaly nějaký změny, jakoby, asi teda jako samozřejmě přirozený, že ta ruka si hledá tu cestu prostě podle toho, jaký člověk chce dostat zvuk a myslím si, že je nejdůležitější, aby ta ruka byla prostě uvolněná, jakmile tam začne být nějaká jako křeč, hlavně když třeba některých si všímám lidi a netvrdím, aby to bylo dogma, že to je špatně, jsou lidi, kteří dokážou hrát celým zápěstím, třeba Doc Watson takhle prostě hraje, jako, ale třeba tenhle styl jako vůbec jako nevyhovuje, jo. A takže já hraju víc jako asi takhle palec ukazováček a to zápěstí se snažím mít hodně uvolněný, ale taky záleží prostě, když budu hrát rychlou skladbu nějakou, tak taky budu hráku úspornit, třeba trošku víc tý kobyla, pomalejší, kde tak tu polohu taky jako měním, ale vždycky se snažím, aby, nebo snažím, to je jako přirozený, že aby ta ruka byla prostě uvolněna. Třeba když hrají solo, vyhráš si třeba maličkem třeba nebo brstem a se zmínil třeba Vondrátec teďka změnil to, že vlastně si dá maliček, najde si první strunu a pak vlastně se přestane dotýkat úplně desky na rep, což si třeba nedal. A to je třeba ten vývoj, na který se dá. Tak já jsem to měl třeba naopak, já si pamatuju, že dřív jsem třeba hrál úplně, že jsem se nedotýkal ničeho. Jako. Teď už takhle hrát jako neumím, tak jako je to nějak prostě přirozeně. Že si najdeš taky nebo učíš jako by po desku? Já vždycky vím, abych měl kontrolu, že jako kde je ta kobylka trošku
vím o tom, jako ne, že bych se úplně opíral, ale trošku cítím ty kolíčky tady a dotýkám se té desky lehce těma dvěma prstama. Jo. Jo, trošku. Ne pořád, ale jako vím, abych měl kontrolu, kde jsem s tou rukou. No, Pavle? Já teď přemýšlím vlastně, jak to dělám, jo, jako se musím podívat. Jo, tak já to mám, tak já si pamatuju, když jsem začínal, bylo mi třeba 16-17, tak jsem hodně prostě byl takhle opřený úplně o kobylo, hrál jsem takhle úplně u té kobyly. To bylo to jako i na prst, to jako i moc ostrý. A od toho jsem prostě postupně tím vývojem přešel, že teď mám tu ruku volně, když hraju, tak jsem mírně opřený o tu nejtlustší strunu, jemně jenom. A hraju to tady někde na hraně té díry, jo. Ale samozřejmě, když hrajem pomalou skladbu, je třeba potřebu vytáhnout nějaký tón, že jo, třeba v tom Tennessee Waltz, tak si klidně jdu až tadyhle na půlku té díry. Jo, aby to... To vytahování pak jde líp, že? Když budeš hrát vytahování tady, tak to nebude znít, že? Takže pomalý skladby si krásně sklouznu až do prostředka díry a ty rychlý se snažím hrát tady, protože potřebuju tam být někde zafixovaný. Ale neříkám, že to je dobře, jako jo. No. No, když to, když ti to slouží, tak je to dobře. Já myslím, že to je rozhodující kritérium prostě, jako co, podle toho, co potřebuješ zahrát, jo. Jako já jsem takový, že se snažím těm věcem přijít na kloub, proč to funguje některým líp, některým hůř, anebo proč mě to funguje blbě. A máš dobrý pozorovat si ten talent, anebo jsem ti to možná řekl, že jsem opravdu prošel vývojem, jo, že měl jsem taky, na začátku jsem hrál takto, bavíme se o solech, na doprovod je to druhá věc, ale o solech jsem hrál takhle. Pak jsem říkal, že dotýkat kobyly ne, že prostě to tlumí trošku to a je to jako, jsem zafixovaný a blbě se mi přechází z tenké na tlusté struny. Tak jsem se začal opírat jako prstama, tak třeba jak to má Brian Sutton prostě, nebo ne, že bych hrál tak, ale prostě jsem to od něho odkoukal, jako že to dělá. Takže jsem začal se... Což pořád docela dost často používám, zejména třeba když hraju složitější, třeba cross picking. Když hraju na... Tak tehdy se jako potřebuju trošku opřít, protože každou notu hraju na jiné struně, tak tam tu oporu chci. Ale s tím, jak jsem začal chtít hrát ještě rychlejc, tak jsem zjistil, že mi tohle to brzdí, když hraju single string jako na jedné struně. A koukal jsem na kluky, který dokážou hrát třeba 200 BPM, doma je dokáže zahrát solo, jmenuje se ten člověk Jake Workman, hraje s Ricky Skeksem, jo. A ten má takovou techniku, že dokáže, má uvolněnou relativně tu ruku, ale ne moc, jo. Má ji relativně vlastně stuhlou, ale vypadá to volně. Tak jsem jako se tomu snažil přijít na kloub a pomaličku jako na to přecházím a zjišťuju, že dokážu zahrát rychlejc věci, než jsem byl dřív schopen s opíráním. To znamená, že se neopírám a... Teda respektive, tady se dotýkám trošku tímhle s tím okolí, že... A je to vlastně, všecko ostatní mi stálo v cestě, tady ty prsty nebo nějaký takovýhle ukotvení, ale není cesta v tom uvolnit úplně to zápěstí, je potřeba ho mít trošku jako zatnutý, aspoň z mého pohledu, a najít si, ony se tam vytvoří nějaké svaly, podle mě se vytrénují svaly, které si potom pamatují ten správný návyk, jo. Ale je to vývoj prostě a podle toho, co potřebuješ, zrovna třeba ten Jake Workman, když hraje pomalou věc, tak se mně to moc nelíbí, jo, prostě ten tón, se mi zdá, že nemá dobrý, jo, prostě, jasně. Jo. Vždycky prostě, něco za něco. Jo, že je podle mě potřeba to změnit, jako když hraješ tu pomalou věc, přesně jak říkal Pavel. To prostě s touhle technikou... Prostě nezní tak dobře, protože trošku vytrháváš ty struny od toho, jo. Takže záleží, co chceš zahrát, no. A no. Ale je to taky hodně o cvičení, jo? Není to jenom o tom, že pochopíš, jak to má fungovat, ale hlavně o tom, že to dostaneš do těch ruk, no. Máte někdo nějaký tip na písničku nebo nějaké přání třeba by bylo, co bychom měli zahrát? Teda strašný vedro, tak dáme nějakou poslední asi. No. Red Herboje říkal. Red Herboje, dobrá, no, to znám. Tak dáme ji klidně. Začal bys to?
Děkujeme, máme čas ještě na jeden krátký dotaz, tak prosím. Red haired boy. Tak to bylo krátký, to bylo hezké. Děkuji za krátký dotaz, ano. Já jsem se chtěl dotaz na vytahování tónu, na stahování tónu, že to používáte spíš jako mít a je to docela popr, tak je na tom času nějaký dobytóny a třeba ty struny, které jsou 17, 17, ale jak to používáte, asi byste se hráli nějaký vlivé, kde by bylo třeba lopů to, ale je to celé jedno netažení, stažení. Tak to je možná pro Jakuba taková... Teď můžu ukázat takový countryovej lik, to je takový... To je v Gčku jako... To na elektriku se hodí. No, dá se to i s těma, tady jsou dvanáctky, tam nejsou třináctky, tak to se dají, i třináctky se dají, ale je to samozřejmě trošku daný tou, že ty struny jsou tlustý, no, tak to je takovej asi, když ho posuneš potom ještě o terecku, tak máš jakoby v sedmičce, jo, až mi hraješ Gčko, tak já to předvedu po sudě. No, to se nikdo neptal. To je vlastně ten samý posuneš o malou tersku a máš tam jakoby sedm. Ale si to oživí. Jo, tak je to... A nevadí ti, že znám teďka řekl své tajemství? to mě taky někdo ukázal. Ale to šlo ještě aj tak... No, moc se to nepoužívá, no, jako není na to tolik času, ale když jako jo, se to tam vsadí, tak to myslím pěkně oživí, no, je to dobrá ta. Takže jako ten dotáz, třeba ty silnější strany stavují dolů a ty spodní taháš nahoru? Jo, někdo tahá dolů, někdo nahoru, já tahám skoro všechno nahoru, jako, teda. No, tady třeba zase dolů, když máš... Záleží prostě na tom, co hraješ k tomu ještě jako za strunu vlastně. Asi jo, protože třeba na basovým tady těžko bys to táhal, tam to ani nejde, jako technicky. A tady zase naopak teda, no. Já vytahuju, když už tak nahoru. A taky jako Kuba, já nevím, mně se třeba líbí, na Fámách od Petra Kůse je krásná věc, tam je, a ta začíná. Tam je to vytažení. Jo, tohle to. Takže tak, jestli jsem ti odpověděl na otázku. Ale je to těžký s těma třináctkama, já třeba používám třináctky struny a jako... Není to jako na elektrický kytáře, kdy vytáhneš celý tón, tak maximálně ten půl tón na těch třináctkách dáš, víc prostě nedáš. No, tam na... Ano, přesně tak, tady jde ten půl tón, aspoň já se nikdy do ničeho víc nepouštím. Tak dáme nějakou na závěr rychlejší takovou, středně rychlou. Jo, co? Nevím, tak... Třeba Cčku. Cčku je ten... Neznám. Ale tak, to, taky potřebujeme vidět, co se stane, když něco neznáš. Dobře. Nebo je ti to... Nebo, čím, že to bude? Vybereme jinou radši. Ne, myslíš, mě to jedno, já to zkusím. Tak je to Cčko. A co tam je za kila? C, pak je Amol, G. Dobře. A v B partu to jde do Fka. Tak uvidíme. Myslím, že se to naučíš během prvního toho. Dobře, tak jdem na to. Kápu, aby to bylo trošku jít. Máš vody? Jo, můžu. Thank you.
Pavel Handlík, Jakub Racek, Petr Ježek, Ondra Kozák. Děkujeme.